A já jsem Maki a vítám se dalšího Robloxu se mnou. Čus. Dneska tady máme Tycoon Pro 2 a mělo by to být jako Among Us. Ano. A no, nevím, uvidíme, necháme se překvapit. Samozřejmě asi to vypadá, že tady budeme mít jenom jakoby to, co... Ježiši, to je tak divný. Jo? tak to je hustý, vypadá to fakt divně. To je fakt divný. Ježiš, hele, koukej, je tamhle žlutej celý k nám, dokonce koukej. Ježiši Maria, to je hrozný. A ten žlutej to vypadá, že Aleš. Hustý, to je tak divný. vypadá to, že budeme spawnovat normální klasický krychličky, co jsou většinou v tycoonech, nevadí. Ale i tak je to kouzelný, bych řekla. To teda, ježiši. Takže tak, jinak nevím, co tady budu pak kupovat. Jo, tady si je to přes Robuxy, jo, tady to budu kupovat. Já koukám, kde mi ukazuje se, kde mám, kolik mám peněz, co máš jen tam nahoře jo, vpravo, nahoře viď? Vpravo. To je takový otravný tam koukat furt. Mhm. To je ale spousta věcí, je tady strašně za Robuxy, to je až otravný teda. Jo. Asi někdo, kdo dělá tohle ten tycoon, tak chtěl prostě na tom hodně vytěžit, co se týče Robuxu. To teda, což... Maki, koukej, když máš ten meč. Jo, moc ti to nesedí do ruky. No. Spíš jak kdyby limitoval. Bože. Samozřejmě, my nejsme takový, nebo ten typ, který by nakupoval za Robuxy, takže lidi nakupujte to, pokud byste si to chtěli zahrát. Je to zbytečný, když jo, to je si to počkejte radši. Zbytečný. A radši budeme čekat, já si tady taky teoreticky přes tuhletu zeď bych už neměla vyskočit, protože už je víc vyšší než moje polovina. Až tak? A no, jo, a jo, ježiši. Ty snad přeskočíš něco, co je vyšší než ty? To ne. Víc než tvoje jako polovina těla? Ne, on nepřeskočíš, že jo? Jinak Maki, já třeba teď vůbec nevím, kde seš ty. Já tady. Jo dobrý, to protože on se tady vzal, jo. Taky to červený, ježišmarja, už jsme tady čtyři červený. No. Budeme hrát na honinou. Tak ne. Ale za 300 pade už kupuju další ty taky. Jo. Jasný. Takže já už to mám takový větší. Za 800 pade. To je docela dost, ale máš tam power upgrader za 500 jo, pade. Jo, to jsem si teďka už pořídila. Ty zmetku, to nemám. Ty zmetku. Ale to já jdu koupit taky, hele. Je to, myslím si, že mnohem výhodnější než ten další ten. Než ty stěny? Ne, no to taky. Ale tak ty stěny jednou stejně musíš koupit. No, to určitě no. Takže buď to koupíš teď, anebo pak. Prej, only red, ale jde potom žlutým. Ježiši. To je fakt, ale je hrozně vtipný, jak to vypadá. Jasný, já si teďka rovnou asi, ne, když já si koupím tu další, teda tohleto. Teda jako, sice to stojí už hodně, ale musí se nechat, že už vyděláváme celkem dost. Jako celkem dost, no, což je fajn, zase najdu stranu. Takže to je jako fajn, teda je tady strašně moc hodně věcí, takže se musíte koukat, co můžete kupovat a co ne, kde je R-ko, tak to nekupujte. Ano, přesně tak. Takže tak, a teda, že, že jsme tady všichni červený, tak to je moc kouzelné, moc kouzelné. To teda, hlavně já si trošku bojím, že za chvilku nebudeme... Smrdíš, co? Já ne, ty, já ne. Bože. Bože. Ty. Ok, a další věc už je za 3500 teda, jo? No, ale zas, to už ne, je dražší. Tady jedno jsem teda koupil, tak třeba mi to bude vydělávat víc zase, no. No, jasný. Ty jo, vydělá, fakt to vydělává dost. Jo? Jo? Power za 2200 špade, to si možná koupím já. To dřív. Ježišmarja, teďko už tady se hádají, ne ty víc, ty nejvíc. Ježišimaria, tak lidi, tohle video není ohledně našeho tycoonu, ale vlastně bitka o tom, kdo víc smrdí. Někdo napsal, že Infinity ty. Co? Bože. Bože. Okej, nebudem se zabývat, kdo víc smrdí, ale budeme radši tady kupovat věci. Z té by to nakonec dopadlo, že Maki. No, samozřejmě. No? Já se prostě budu hádat. No já myslím, že jako, že Maki nejvíc smrdí. No jasný, abych to vyhrála, to je jasný. Dobře. Lidi vtip, jo. A pak? Ne, vtip. Holky nesmrdí, to bys měl jako vědět. Cože? A od kdy jako? Od jak živa? Já už mám 3,5, ne, jo, mám přes 3,5, takže už to můžu koupit. Jo, já už to mám.
Ty zmetku, proč máš víc peněz? Na to, že jsi začal dřív, protože všimli jste si, jak jsem to uváděla, tak Venda už měl vlastně koupený ten první, ten, co mu to spawnuje a vydělává, tak si asi myslel, že bude vydělávat rychleji víc než já, ale ne. Já v to doufal. Maky vítězí, bych řekla. No, bohužel. Jinak nevím, jak teď potom koupíme teda další stěnu, něco jako, nebo stěnu, jakože můžeme jít nahoru. Jen vlastně nejdřív teda možná ty windows a walls a takhle, že jo? No. Hele, tohle, owner door ještě nemůžu koupit, a to kupovat zatím asi nebudem, protože oni sem furt stále chodí, takže taková jako sranda, takže owner door maky asi nekupuj. Dobře. I když já si asi z této, no vlastně stačí, když to koupí jenom jeden, no to je jedno. To zatím kupovat nebudem, to asi bych ani nekupovala vůbec, jako vůbec bych to nekupovala. Právě. Hele, Maki, můžete jít za 5000 koupit nějakou motorku. Aha. A vypadá to, že mi to bude mít asi všechno stejný, což je jako škoda, ale chápu, no. Většinou, jakoby ty lidi, co dělají ty tajkvony, tak se s tím nechtějí srát a vytvářet pro oba dva to vlastně něco jiného. No právě, no. Ale jinak, ale koukám, nechci jim říkat, zrovna teďko tady na to asi evidentně. Jak to říct, narážíme na to, že to teďko stálo tak málo, nebo že jsme dostávali jako peníze. No, další patro stojí 15 tisíc. Jo, já to tady celou dobu čtu a říkám si, ne, to je 1500. Ok, tak ne, mám z toho skoro polovinu. No, tohle dobré, no. Jako bude hodně dlouho trvat, no. Takže se ani nedivím, že tady dali takových věcí na ty Robuxy. Jakože jo. Double cash, lepší dropper. No jasný, sice jo, budete to mít rychlejší, ale vlastně v podstatě pak už nemusíte ten tycoon vůbec hrát. Právě. To jako je dle mého. Takže tak, nebo třeba jako autokolektor. Máte tady spoustu času, na co ho potřebujete, prostě si tam dojdete. No. Jo, neřeknu takový to, kdybyste ty prachy jako potřebovali furt a jakoby už by vám to vydělávalo fakt mega hodně, tak ok, chápu, že je asi lepší si to koupit a takový to, že už nikam nemusíte chodit, protože se vám to rychle vydělá, což takhle si hezky projdete, v klidu s tím zabijete čas, tak to je mnohem příjemnější. A nebo to můžete udělat tak, jako jsem to třeba před chvíličkou udělal já, teďko mi to takrát nejde udělat, že bych se tam nějak jako dobře postavil, ale když se dobře postavíte, třeba na polovinu právě jenom toho tlačítka, což já tady furt neustále zkouším to tam zase nějak udělat, tak dokonce můžete na tom stát a ono se vám to furt automaticky bude přidávat a nemusíte dost nic dělat. To jsem se teďko tady vyzkoušel, protože mi mnohle toho chcávám třeba v nějakých simulátorech, kde třeba jenom musíš klikat a musíš stát v místě, kde máš jako prodávat. A takhle tam se to dá takhle ochcet, že si stoupneš jakoby jednou nohou ven. To už jsem čekala, že to mám. A takhle vlastně to ochčijete, no. Jinak mám 15 tisíc. Já taky. Tadá! Můžeme jít nahoru. Krásný. Ale jak všichni taky jdou instantně nahoru to proskoumat. 2750. Wow. Ok, tak to není až tak jakoby to. Není tak hrozný. Ok, tak to si dojdu hlavně tady na nic nešlápnout. Kolik to stojí nahoře, to je ten konvejer? To jsem se nevšimla. 4500. Ok, tak na to nemám. No to by pak asi bylo lepší, než vydělat na ten konvejer a potom ty ostatní věci, co no, si budem. No jasný. Ty máš ale na to, já máš 5 táců. Už jo. Já jsem teďka chtěla něco říct. Jo, jak tady Venda povídal ohledně toho, když on hraje nějaký tycoon a simulátor. Jak vydělává. No, to byl simulátor. Lidi. On většinou to usne, když musí vydělávat. To je u tycoonu, ano. Fakt po každým. Beze srandy lidi, já tady normálně třeba stojím u toho, u těch peněz a teď říkám, tak si počkám. A najednou, já nemám co dělat a nejo. Fakt jako chrápe, vždycky když to stříhá, tak pak mě vždycky zavolá, vždycky Maky, pojď se podívat a jsem usnul u videa a já, super. Takže ano, to čekání na ty peníze je fakt vyčerpávající. Takže se potom jako nedivím, že tady furt neustále dávají ty prachy, jako ať si to zaplatíš, ať máš všechno rychlejc, no. No, jasný. Ale já to někdy občas kupuju, jako co si budem, jo. Abych třeba předešel tomu, aby to bylo prostě jako tak nudný, ale samozřejmě jenom pokud tam tycoon má něco do sebe. No, pokud jasný. To není třeba něco, pokud to je něco, že to má něco svýho, originálního, tak tam třeba ty Robuxy do toho vložím, protože si s tím dali práci. Ale pokud někdo vezme
instantně nějaký ten template prostě s nějakým tím tycoonem, že to je v podstatě jenom CTRL-C, CTRL-V a dá tomu jiný název, no tak většinou to i buď vypínám, anebo to vůbec jako nepodporuju, jo, takhle. Jasný. No je přijde jaký celkem zbytečný, jinak mám za 5 táců už to, jak to, že to máš dřív? Nevím, umím vydělávat víc. Maky, no. Já už šetřím teda na toho, na za těch 8,5 nebo kolik to stojí. Jo, 8,5. Takže tak. A škoda, že nahoře nemáme dalšího tohohle pidi žvíka, dalšího třeba, který by jinak vypadal. Hele, třeba se ti tam nějaký ještě spawne. Třeba, že by byl větší, nebo... No, no, třeba. Doufat můžeš, ale myslím si, že asi spíš ne, no. Tady pak už za 12 500, já to kupovat nebudu, co mě tady jako strkáš. Jo, on se chtěl tady projet. Co mi tam strkáš? Nevím, kdo to je, jak nevidíš ty niky na těma červenýma těma postavičkama, tak nevím, kdo to byl. Tady kupujeme hezky světla, který vlastně absolutně jsou zbytečný, protože kdyby tady byla tma a pak se hezky rozsvítilo, což je většinou, tak tady není. Ale i tak jsme museli jednou koupit, samozřejmě. To je pravda. Já jsem tě světla ani dole ještě nekupoval. Já už teďka. Maky zívá. Tak doufám, že většina z vás taky zívla se mnou. No co, to se mi většinou stává, ale většinou tam mám tu webku. Ale tak doufám, že i teďka jste zívli se mnou krásně, i když tam není ta webka. 9 000, nejradši bych tam něco koupila, ale takový to, a já chci šetřit na těch 12,5, tak jo, to je kousek. Jinak, budu mít teďka. Ano. Abych se přiznal, já jsem si teda s tebou zívnul. Se mnou se zívnul. Jo. Ok, to je zajímavé, že většinou to funguje vždycky, když někoho vidíte a zívá, tak vy máte nutkání taky si zívnout, a už to zase na mě dá. No, já nevím, co to je, prostě okysličený mozek moc nemám. Jinak mám za těch 12,5. Ty zmetku, já jsem si koupil za těch 7 jenom. Jo, tak to si koupím pak. Já musím teďko vydělávat hromadu prachu ještě. Chápu, chápu. Já za 7 snad budu mít za chvíli teda. To máš menší, no. A tak nevadím. Pro nás jsou důležitější ty takony, ty dropry. Samozřejmě, co se mi fakt líbí, tak, že je to krásně zelené. Dobře. Takže ale to by mělo být spíš v té červený, když máš červený tycoon. Tak jo. Maky. Pardon, já se omlouvám. Ale ono to je nakažlivé. Nakažlivý od tebe, ale. No vidíte, tak já se už nakažuju sama. Nakažuju? Nakažuju, ano. Nech mě vejt. Nevím, co jiného bych vymyslela. Ale 12 500, dobrý. A no, teď nevím, co budem kupovat. No, to já taky no. Tady věci, které jsou úplně zbytečně dekorativní. Asi jo. Takže, tak no. Já to budu taky koupit. Ono to vypadá, že to budou i ty stěny a takhle. No, jasný. A aspoň víme, že tady to má, ten tycoon má tři podlaží. Jo. Aha, protože dáme taky týpek, má jenom 3 patra, takže... Okej. Okay. Víc bych ani neočekával. Emergency meeting. Já bejt náma radši zdrhám. Já zdrhám. Já utíkám právě. Ale koupím si tady hezky ještě tady, jo, už mám i motorku. Oh, to je celkem zbytečná za 5 000, ne? Jo, tak to jo. A tak jednou bych to musela koupit. Nemusela ani. Ako jo. Já bych se na to vykašlal. No dobře. Za 3,5 sakra, já to nemám. Tak instantně, že nemám peníze, tak mi to hned instantně nabízí, jestli si nechci koupit. Nechceš 5 000. Koupit, jo jo, to je prostě takový to vynucení fakt, že tam musíš ty robuxy nandat. Zmetci. Sakra. Co jsi to koupila? Nevím. Jenom platformu další. Jaj. Takže další zbytečnou věc. Jo, jo. Za 4,7 to nemám. Já mám wall upgrade. Hele. A za chvilku možná další patro, ne? Bude? Next floor za 22,5 000. Ty krás, tak to si počkáme, lidi. To si počkáme.
Já tady koupím ty... OK. 9 000 jste se zbláznili, jo. Dobře. Tak teďka si chvilku dáme s Vendou pauzou a jdeme šetřit. Jdeme šetřit, já bych nejradši chtěla tenhle ten typhoon dodělat, takže jdeme šetřit. Krása, lidi, jdu koupit teda ten upgrade na těch 9 000 a samozřejmě, já ono to je 22 a ne 20. No, nevidím. Zajímavý, že já mám 31 000, tak to si ušetřil. Dobrý. Tak jdem nahoru, jdem koupit teda ty další, to poschodí nahoru. Krása. Za 15, to si děláš legraci, ne? Okej. No tady jako jdem, že jsme maky moc málo nešetřili, málo šetřili. Tak jdem ještě šetřit. Já mám 15 000. Dobře, já ne, tak aspoň Venda je dál, je to skrz toho, že já jsem si tady koupila tady ten meč a motorku, která mi sice byla zbytečná, ale aspoň to mám. Víte, je super? No. Já jsem omylem skočil na světla, takže už 15 000 nemám. A už mám zase 15 000. to jsou kraviny. Já jdu tady zabíjet. Koho? Nevím. Aha, ten meč vůbec jako nezabíjí. Jinak, konvěry jsem koupil a další věci za 18,5. To je jenom dekorace, chápete to? Že ten meč je úplná jako dekorace, tím se nedá zabíjet? Aha. Takže úplně vyhozený prachy? Ukáž, jaký meč. Tohle. Okej, vlazu dovnitř. To je jenom dekorace, jo, prosím. Aha. To jako s tím nejdeš vyhat. Tak to je pěkně na nic. Jo. Já teda jdu koupit těch 15 000. Jo, a já musím čekat zase 18. Jakoby 18,5, jako myslím, fakt? Že. Jo. Jako fakt? Jo. Co to jako je? Teď už se blbě šetří. Teď už se fakt blbě šetří. Stojí to hrozně moc peněz, no. No. Ale my, vem si, že už jsme nahoře úplně. Jo, to sice jo, ale... Tolik? To je jako za chvíli má Vašek, já prostě bych tady musela šetřit, já nevím, až do zítra, abych měla těch 18,5 000. Tak jdem zase čekat. Maky, já mám 36 000. Oh, pecka. Trošku nechápu, kde jsem se teďko tady nahrabal. Já 29. No, tak to můžeme kupovat. No, jdem na to. Ale 18,5 000 investováno. Ale mám furt ještě 17, tak počkám se zase dolů. Mně tohle nejvíc štve, že proč tyhle ty věci na to sbírání těch prachů nemůžeš mít instantně nahoře. No, jasný. Jakože nemusíš tak daleko chodit, bylo by to daleko jednodušší. Bylo by to jakoby příjemnější, no. No, to teda. Kolikže tam bylo? 22? A půl mám teď. Ty. A nebo se, jo, no, 22 a půl. To nemáš, viď? Ne, to nemám. Ne. To nemám. A díky, kousek, máš to skoro hotový. No, nechci říct, já mám teďko za... Buď za 28, anebo za 30. Aha. Tak si vyber, maky. No. Ne, radši nic, jako. Nevím, co je lepší. No, já taky ne. Já vždycky tady úplně jdu a vždycky se bojím, že se trefím do těch koupit světla za 3 000. Okej, teďka už to jsou teda mnohem větší krychle, jestli jste si všimli. Předtím byly taky menší a teďka už jsou taky obří. Mega krychle, ale fakt to stojí hodně, takže... Jo, ale jo, očividně to jsou fakt jenom 3 patra. Je, pozor, Maki, nějaký modrý jde k nám. Což on mě zabil? On mě zabil jedním hitem. No, vždyť on má už postavenou celou tu. To je zmetek. Dobrý, já ho zabil. Skoro. Takže já nejsem okay. Červený panďulák. Vždyť si to hned vezmeš. Dobrý, už jsem. Co ty, nebreč. Budu. Mám jenom 16 017. To třeba co mi, nebo takhle, ne, že mi vadí, ale je škoda, že tady nejsou takový ty bedny, co nemůžete sbírat, nebo ovoce, jak jsme dřív sbírali. Ale tady byly. Tady byly nějaký bedny. Jo. No, já jsem viděl, že nějaký airdropy, nebo co to bylo, tak to tady prej bylo. Aha. A Maki vzývala se. Jo. Hele. Za kolik, že byly ty nahoře? 28 nebo 30. Okej, okay. Typu, že šetříš na těch 30. Jo, jdu to teďko koupit. Insane dropper. Bože. Co? Já v pohodě, za chvíli už budu mít taky 30. Aha, a pak, budu to taky koupit. Já už jdu kupovat poslední teda za těch 28, za chvilku půjdu, no. Aha.
Stojí to moc peněz. Stojí to fakt hodně. A ještě k tomu ten zbytek, že ho mi nekupujem. No, ten musíme koupit hlavně pak. Hlavně netrv se, ne, upgrade. Ty jsi koupil za těch 30 nebo upgrade? Za 30. Tak já koupím ten upgrade. Nevím, jestli mi to zrovna pomůže, ale to nevadí. Vlastně moc to, jakože o 2000 to je jenom od sebe, takže to není nic hroznýho. Takže tak či tak budeme prostě čekat. Dobře. Sice jo, mám skoro polovinu, ale prostě musíme čekat, protože pardon, nebudu tady čekat dalších, nevím, 2 minuty, než se mi to naskládá. Maki, proč mám 60 tisíc? No vidíš, jak se líp čeká, já tady lidi ještě hraju právě hru. Na mobilu? Přiznám se, abych tady zabila ten čas vždycky na to čekání, to je fakt hrozný, tak tady hraju. Já nechápu, kde jsem sebral 60 táců. No prostě rychle to jede. To je dobře, ale... Ale ono zase, když něco koupíš, tak už to zase je v high. Ty já mám nějaký efekty. Koukej. Jako 24, aha, to já nemám. No vidíš. Já bych teda ještě koupila jenom teda ty zdi a asi bych to teda ukončila. Chceš už jo, já ještě kupuju teda dole věci všechny, co teda mě zbývají. Jo, tak dobře, tak koupíme teda, bo, teda všechno teda, pomalu. Ne, ty bonusy jako ty swordy a takhle to nekupuju, to mi přijde zbytečný. Mhm. Ale jako tady možná nějaký ty morfy. Ty vogo, to stojí vážně 28 tisíc. To je jako hrozný. Nechci říkat, já jsem koupil nějaký mystery morf, ale nic mi to nedalo. Můžeš mi to vysvětlit. A jo. Ono mě to tady obralo. Obralo mě to, Maki, o peníze. Oho, teďka už mám efekt nějaký. Super. A co, kde je mých 6 000? No to nevím. Ale víš to, že ti peníze ukazujou, nad hlavou se ti ukazujou. A jo, my jsme dementi. A všimla jsem si toho až teď. Já taky. Ale ty bys si z toho nevšiml, kdybych ti to neřekla. Jo. Bože. Ok, já si teda nakoupím teda na tu, na ten upgrade těch dveří, teda dveří, stěn. A Venda tady koupil zeď, přes kterou vlastně nesmíme chodit moc k sobě. To musíš teda koupit taky za 3 000. Fuj. ok. 50 tisíc blbý okna. No tak na to kašlám. A na to už nekoupím. Kdeže to máš, to... Dole. Tohle to jo. A na to nemám. Tak já teda koupím. Tohle to... Tohle to... Takový ty základní věci. Tady jsem viděla něco za 6 tisíc. Ještě světla si tady zkouším za 3. Ok, přešla jsem přes to a nic. Tak, teďka to, dobrý, světla. Tohle to teda už kupovat nebudem. Tohle to kupovat nebudem. A tam to stojí fakt už hodně, takže na to taky kašlem. Kouknem se, jestli tam něco není do těch 13 tisíc. Já ne, já už nemám. Už, co nemáš? No už nemám nic, co bych mohl kupovat. Už nemáš co? Já maximálně. Jak je to moc drahý. Tady platforma, ok, to nechceme. Revar za 1000. Ok, mhm. Jo, to je takový to, jak na to šlápnete a resetuje se vám to. Ok, já si myslím, že tady už jsme to mohli krásně ukončit. Stavět to až nahoru nebudem, teďka už bych se musel jenom šetřit. My se teda uvidíme u dalšího tycoonu, doufám, že se vám líbil a snad se najde nějaký tycoon, který se nám opět bude líbit. Takže se mějte krásně a čus. Čus.